Hallubi! Okay. Prekigo! Matky bracho! Copy Rouge's Moon. Ty mapo, ty jsi normálně už těšila na to, až my se vrátíme. My jsme ti tady přišli nanda. Minulé spišky jsem brácho, se úplně... A my ti to dneska s Dejzrem nandáme. Že jo, Dejzre? Jasný. Dneska, jak už jste mohli vidět, jsme dneska na mapě Snake Parkour, kterou jsme točili asi 2 měsíce dozadu s Pičky sem. Určitě pokud jste to video neviděl, určitě se můžete podívat. Já jsem se mlamotnul. Určitě pokud jste tady to video neviděl, určitě se můžete teďka podívat. Ne teďka. Žádej zre! Jasný kapitáne, jo. SpongeBoba v Minecraftu. To je Jirka král, jo, prostě Jirka úplně skvělej epic, prostě Jirka. Okay. Dneska tu mapu musíme rozsekat, dobře? To znamená, že... Ne! Ne! Ty ho, ty jsi škup. Pojď sem. Dejzre. Dejzre. Ne, ty mě vyblikneš. Sakra. O, nemá kaloty. Prase. Ahoj, tak jsem tady, já jsem Jožík, 355 rožok LP a jdeme na to ty hajzl. Jsi nějaký amatér v tom parkouru. Já jsem takový ty typický kyďák. Jo, ale pojď, jedna PvP, dám dia, jo! Tak, jdeme hrát. Dejzre! Hajzle! Pojď, musíme se už někam začít dostat, pojď Dejzre, Dejzre. Tak víš co? Já... Hej, ty zmrde! Skoč a já ti doaktivuju, dobře? Ok, tak 3, 2, 1... Hajzle ten... Tak, Dejzre! Ne, dupy, já jsem se na to netrefil! Tak srti to. 3, 2, 1, teď! Já jsem to fakt hodil. Really nigga. No. Kurva, kurva. Dejzre! Už mám vše. Takže jelikož já jsem hodně velice kooperativní člověk, tím pádem si mi... Dobře! Kam? Hajzle. No já počkám až. Už se nebaví čekat. Už... Dobře, jdeme. Už se nemluví. Okay, počkáme, tak 3. Tak, teď. Ne, já jsem to vyhodil. Dejzre, ne, rychle, počkej, tak ty seš blbý. Já jsem v klidu start. Dobře, no, dobrý, že počkej, ne, Dejzre, sledu, já to vyskillím. Sledu, jo? Dejzre! Kurva, Dejzre, už, prosím. Pojď, musíme... Jsi amatér. No tak jo, Dejzre, víš, nezda... Čum, nevypínám ti to, vidíš, jaký jsem hodnej? Tak a Dejzre, ty seš tak tlus! Proč, tvoří se jo! A já hej, taky, kámo, a já si... Ale my máme br... Jseš blbej, ty vole, kdyby ze mě neboxnul, tak... Dejzre, ty seš tak tlus, ne? A Dejzre, prosím, nech tě to dokončit, prosím. Já jsem skilled od Pišky se, já to dám, kámo, sleduj. Dejzre! Počkej na mě, tak. Tak. Jsi, že... Hey, ale už by se mohli ten první level dokončit, jako. On ten první level není těžký. On je fakt docela jednoduchý. Už tam budeš. Jo. Nebudeš to strkat? Tak jdi za mnou. Dejzre! Kamu, já to přeskočil! Dobrý, pojde. Můžeme jít. No já. Spadnu do díry. Dejzre, ale počkej, nech tě to dok... Archanděl Uriel. To bylo pěkně na nic kolo. Dejzre, jdeme pojď! Musíme to rád, hele. Jsi škábla na uchu, pojď! Proč dále musíš zabírat 1,5 blok? Jsi amatér, fakt Dejzre. Dokončím to a půjdeme na další level, kámo, sleduj. Ono tady nejde nad game mob. Ne. To je taková sračka tady ta map. No, stejně jako ty. Dejzre! Jdu taky. Ahoj. Ty koko. Kde jsem? Jak se mě strčil. Hraj. Dobře. Ne, nehraj. Dejzre! Počkej, vydrž, musíme, ježíš, počkej, uvolnit místo v uložišti. Dejzre, kurva už! Dobře, Dejzre, pojď, zkus to dát, hezky dáváš, hezky. Kamo, mě to vypráhaj. Ne, já nejsem taková svině. Ty seš b- jebe, hajzle. Ne, já se s toho odpojí. Dejzre, já padám do vojdu stejně. Když ty mě někde nepodkopeš, já už tě nikdy nepodkopu, dobře? Kamo! To je úžasný. Úžasný, no. Dejzre, pomoc! Jo, dobrý, sedu, jo, a jak jsem se zachránil, kámo. A sedu, jo, a teďka jedu. Kamu, já jsem skill. Pojď, dobře, se nádherný jump od... Tak, no. Dejzre, musíš se aspoň dojet. Dobré, mám to krásně vypočít, už jsem se nechal trefit znova. Já se nějak zaluju. Kamu, ne, já jsem tam už malý byl. Ne, já jsem to resetoval, byle. Dobře. Taky hodně trefene. Teď jsem byl s názvou nejdál, kámo. Kamo, seš pičo? Dejzre, mám přijde, že spilu. Ono to letí, ono to letí. A bum, a teďka jdu já. Jo, ne! Prosím, trefně. Dejzre, proč si to restartoval? Já nevím.
Ty seš pičus, to se hajzle. Ne. Pojď jitře, pojď, musíme. Tak, zdám si to znova. Pojďme spolu, jdeme spolu, pojď jitře, teamwork. Do jakého levelu jste se dostali s piškotem? Já myslím, že jsme skončili už v tom první. Tak, kávu si jím, odpil trochu. Nic. Ale to jsi se relognul sám, ty jsi špička. Pojď rychle naskoč na vlnu pozitivní energie. Jdeme na společnou vlnu pozitivní. Ale tak Jitře, ale hlavně do mě nestrkej. Nic. Počkej, já chci být trefenej. Hlavně do mě nestrkej, Jitře, dobře? Počkej, teďka chvilku su... Oh, jo. A v dohapnutom ty jsi špičku. Dělej. Ne, prosím, tref mě. Dobře, já nevíte, že ty běž se tak dlouho. Hej, a teďka jsem ještě jít. Dobře, sejmnul jsem tě. Jsi rád? Počkej, Jitře, teďka to nerologuj hlavně, prosím, prosím, ne. Oh! Jitře, já jsem to sjednul. Ne, já. Hezky, Jitře. Ne. Dobře, jdeme do dalšího levelu. Jo, teď jsme myslím taky byli ještě s pišky sem. Ty vole, prosím. Pojď na společnou vlnu pozitivní energie. Tak si to ještě pamatuju, když jsme to s Moonem. Já si to pamatuju s Jitřem. Ty vole, ale já jsem tam boxoval. Já jsem do tebe ale boxnul omylem, mě to ulítlo. Kamo, oni tam jezdí nějaký no, to laser. Pozitivní energie. Darth Vader. Znovu se setkáváme. Ne, já jsem tady. Musíme to přeskákat, celý zře hlavně do mě nestrkej. Kámo, vypadáš jak... Tak jdeme se vás. Počkej, musíme to, ale musíme to dát nějak, jakože... Pič. Pojďme. Ale i tak si... Myslíš, že to zvládne? Kámo, já jsem si... Jo, počkej, ale nejzře, nech mě dojít aspoň Darthu Vaderovi. Protože on ten Darth Vader je fakt čurák. Trefila tě rána, dobře. Nech mě taky kurz. Ne, pojď se mnou na pozitivní energie. Hledám dům. Jitře, pojď, Jitře, já ti fandím. To nedáš, ani za hovno, seš noob. Pojďme na dávce pozitivní energie. Ne, pozitivní energie zklamala. Jsi to tak přeskočil. Jitře, hlavně do mě nestr, protože já jsem tady ten parkourmeister. Já jsem ten, který píše dějiny. Já jsem ten, který tady ukáže všem, jak... A brní mě v ruce, rákopám rený. Pojde. Tak, hej, až budu tak. Ty seš ch... Jitře, fakt musíme začít už. Kámo! Hej, Jitře, víš, že já ty mám úplně promáčkou splechov. Ne, já jsem si vysypal koš. Jitře, mi se nejde respawnout. Program Java přestal pracovat. Ale problémeček malinký. Je tady moment, na který jste všichni čekali. Prdele! Přišla, bracho, tryhard čas, Jitře. Jitře, seš ready? Tohle to musíme dát, protože víš proč? Protože tryhard. My jsme nejlepší. My píšeme dějiny, Jitře! Chápeš to? Piču, jak ses probuk, děláš si srandu? Jak jsi to udělal? Když tak se na ně portni. Já jsem za tebou, Jitře. Ne, kdyby spadal. Jitře, já jsem to savenul. Vidíš, jaký jsem dobrý? A bacha, Darth Vader. Jo, on střílí hodně. Oh, dobře. Já jsem se vyhnul, kámo. Oh. Jitře, pojď, dáváme, pojď, rychle. Já jsem to nakrátil. Yes! Je zablokovala. Teď jsme jen skončili s pišky sem. Tam si můžeš dát pauzu na tom, ne? Na tamtom. No, jakoby, úplně nevím. Jo, vlastně můžeš. Já se podíval, či mi hodně mým face. Teď je tam aspoň někdo jít a na tebe počkám, jak na nádraží. Rezerva na nádraží. Nejzra! Ne, já jsem to přeskočil. Jsi debílek. Kámo, nejzraším si, že tohleto video není o ničím jiným než o to, že se nabíjíme. Jizra, je potřebuji Polární Express. Ty běžám. Wow, ty máš dva pruty. Už to jde. Kámo, nevypínej to. Tak se píš. Pojď kokůtku, jdeme. O, počkej, debílku, ono už to jede. Už nám jede Polární Express, Polární dovolená, jdeme na to. Turu. Jizra, hlavně mě nezablokuj. Prostě, hlavně mě nezablokuj. To je dlouhé jak můj penis. Takže to není moc dlouhý. Kamo, co? Proč máš na hlavě delfína? To není delfín, to je smajlík. Tak tyka, pojď, zavoláme znovu. Jitře, můžu do mě přestat strkat. Jitře, ty... Prdí se, Prdí se. Proč jsi mě musel schodit, ty debílku? Wow, Jitře. Proč jsi mě měl nechat aspoň dojít k tomu bodu vzadu, ty vole? A já jsem tě chtěl vrátit na start, Jitře. Já ti dám takovou ranu přes čuňu, že se z toho posereš. Jsem mojí paměť. Ale je, lidi odnepaj... Je, tepe, Jitře, rychle. Ne! Do prdělej. Pojď! Kolik mám ti smrti? Tak kolik bude stovečka? Jitře, dáme 120? Kure vychlazená stovečka. Co to?
kurva. Jdu s mým polárním expreso. Nespresso. Polární expreso bude být spuštění. User joined your channel. Natáčíme. Aha, pardon. Nedreportni se, TP Dejzrik. TP Dejzrik, rychle. Ho, pojď, pojď. Jsme v Žiti. Prý, no, co jsem pojďal, jsme v Žiti. Cože? Jo, jo, já tady jsem. Dejzre, ty hacker pojebany. Ne. Jo. Jupen, pojď Dejzre. A budeme se portovat. Co? God. Ty se na to ani netrefíš, Dejzre. To se na to ani nefoxo. Čau. Bože, ne, já to teďka dám. Teďka já jdu, jo, dobře? Tak jo, jdi. Takže jo, já vám tohle to bylo líbilo, pokud se vám tady to bylo líbilo, všem žela 5 euro, 1000 lajků pro další díl z té mapy, je to úplně úžasná mapa, 50 lidů kanál, já jsem Bojíš Urašvěra a Urašvěra se mi teda začím. Čus! Ahoj, Datlové! Ahoj, mamík, jsem Vita Levizy.